Zdravím všechny, Razda Pevnostík a vítám vás tímto u nového videa. Dneska, čím bych se chtěl zabývat, je samotný YouTube a to, jak to vlastně teďka na ní funguje. Já si poslední dobou na YouTube moc nestěžuju, jsem docela s tím spokojený. Jako jo, dalo by se vždycky mnoho věcí zlepšit a takové. Ale poslední dobou jsem začal stát také na blbá věc a to, že u některých videí, kde mám prostě koupenou hudbu, nebo prostě hudbu, které mám maximální práva já, mi to začalo prostě označovat nějakýma, nevím, 40 let starýma songama, naštěstí to teda není u každého videa, ale i tak to je jako pěkně nemilá věc. Třeba i nějaká ta Edru společnost, která dělá také ty False the Climate, mě tím to teďka poslední dobou dost otravovala, protože mi tam házela prostě, jak to říct, porušení autorských práv, i když tam žádné porušení autorských práv nebylo, takhle vám to asi řeknu, no. Takže jako takhle. No, co mě ale trošku jako mrzí a zklamalo je to, že vlastně u mého videa, které má zhruba 20 000 zhlédnutí, jmenuje se prostě jak chce najít holku v Minecraftu, mi to prostě ten spor jsem jako prohrál. Přemýšlel jsem tak, jako co bych měl dělat, jestli to nějak ještě víc řeší nebo ne. Tam je problém, že kdyby to prohrál úplně ten spor, tak můžu mít nějaké různé, jak se tomu říká, prostě nějaké problémy z toho, můžu tam mít, já nevím. No prostě jak tam máte takový ten bodový systém, že máte upozornění, takový ten první strike nebo něco takového, nebo vám můžu dokonce i smazat kanál za tyhle nepravdivé spory a podobně, tak jsem to nějak jako neřešil. To by mě až tak jako až moc nestralo, že říkám si, hele, video 20 000 zhlédnutí, OK, může být. Problém ale nastal tehdy, když mi to dalo i vlastně claim na teďka nové video, no a řekněme, že ten jejich claim je jako vím 100% že neoprávněný, ale i tak mi to prostě štve, že mě vůbec tímto někdo takhle otravuje na tom YouTubeku. A by tohle u každého videa, tak já nevím, jestli bych měl vůbec chuť natáčet, nebo bych to dal bez hudby, asi s takovou. Chci vám říct jednu věc, že prostě nechápu, co se tady zase děje s těma různýma strajkama, ty vado. A jako vůbec mě to teda nebaví řešit tyhle pitloviny, no. Furt se odvolávat na nějaké autorské práva, že jsou moje a že to video je úplně celé moje, takže jako takhle, no. Ty vole, to jsou zase věci normálně, ach jo. Dnešní video bude trošičku kratší, nevím, prostě venku je strašně hezky a jako upřímně radši jsem teďka poslední dobou venku, než abych točil ty videa takhle. Ačkoliv mě to prostě baví, neříká, že mě to nebavilo. Ale jako venku je prostě strašně dobře a tady prostě se potí v tom horku. Není to nic příjemného, tak vám to řeknu. No, chystám třeba nějaké video zvenku, abych to mohl mít trošku jako třeba spojit jako to YouTube s tím trávením času, že bych třeba mohl dělat nějaké video z kola nebo tak. Nebo nějaké různé zajímavé videa bych takhle chtěl určitě ještě dělat. Samozřejmě i z toho pokojičku je to v pohodě, protože já jsem tady neduní ten vítr a ten mikrofon má studiovou kvalitu, takže je to úplně v pohodě. Jinak závěrem tohoto videa bych chtěl říct, že si prohraju teda opravdu i po druhé neoprávněné spor autorské práva. Hej, tak já si ty videa fakt smažu, prostě předělám tam nějak tu hudbu a uploadnu to znova. Protože já nedám ani korunu nějakým kreténům, kteří prostě si to nezaslouží. A fakeovaně mi prostě nahlašují, že jim porušují autorské práva. A to asi ta hlavní myšlenka tohoto videa tedy jenom. Takže jo, pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně se budete na like, odběr či sdílení. A pokud se vám děje něco podobného, napište mi to do komentářů, pokud samozřejmě máte kanál nebo něco takového. Samozřejmě je rozdíl, když ty práva fakt porušujete a nahráváte prostě cizí songy, ale rozdíl, když jste v tom neoprávněně jako já a potom máte tyhle problémy, což je úplně na hovno, takže tak. OK, zatím zdar.